Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, na rozdíl od programu, kde byl uveden pan Joe Doležal z LA, je dnešním hostem skvělý kamarád, skvělý člověk, velitel československých vojáků v záloze Zamír, podplukovník Ivan Kratochvíl. Já tě tady, Ivane, vítám a ještě moc děkuju, že jsi mi vytrhl trn z paty, protože pan Doležal se mi včera omlouval, že je právník, že měl mít soud odpoledne a oni to přehodili na dopoledne. Takže aspoň si máme o čem povídat. A stejně oni se tady stali zatím tak důležité věci, že je spíš na místě, než člověk zabývající se jinými věcmi, že tady je voják, protože se budeme bavit i o tom, co nás tady následuje. Takže v první řadě, dneska máme výročí, Ivane. Ano, takže já začnu od začátku. Ano. Dobrý večer. Omlouvám se všem příznivcům Joe Doležala, že jsem je svojí přítomností zklamal. Ale naopak, naopak, já jsem ti neskutečně vděčný. To je oboustranný. A vrhneme se teda na dnešní den. O dnešním dnu můžeme říct, že je to výročí, kdy česká státnost, prostě je to černý den české státnosti. Protože 21.6.1621 na Staroměstském náměstí byla ukončena existence české šlechty. V podstatě česká šlechta jako taková, jako elita českého národa, de facto přestala existovat. Ano. A začali nám vládnout Němci, i nějaký italský rody byly a tak dále, a tak dále. Nicméně vláda české šlechty, českých elit na českém území tímto v podstatě skončila. Zaplať pánu za první republiku, za druhou republiku, za takzvanou totalitu, kdy to byly období, kdy jsme si nějakým způsobem vládli sami. Ono taky, ještě že doplním, tak ono taky ještě jedna věc důležitá je říct. Skončila po delší době protestantská doba, protože byla násilná rekatolizace. Ano. A ty potobojí, ty bratry, jednota bratrská, ti byli stíhaní, museli do exilu, Jan Amos Komenský. Takže to byl tragický den, kdy tam padlo 21 českých pánů. Ano. Ale ono to nebylo, jenom tam byli i Němci, že jo? Ale jasně, ale říkám, český stavovský činovníci, ano, tak. A další obrovské výročí, na které se zapomíná, schválně zapomíná, tak dnešní den je výročí napadení Sovětského svazu fašistickým Německem, kdy se v podstatě příprava druhé světové války, veškeré počiné Anschlussem Rakouska, rozdělením Československa, obsazením Polska, obsazením Francie, Beneluxu, což všechno byly z vojenského hlediska v podstatě trenýrovky. To byly cvičné, i když se tam střílelo, tak to v podstatě byla cvičná nějaké akce. Slovo. Tak, děkuju, už mi přece jenom to sluníčko dneska zapracovalo. Ale ten opravdový boj a to, kvůli čemu všechno tohleto se v Evropě dělo, bylo napadení Sovětského svazu. Prostě ty 21. července 1941. Června. 21. června. Takže jako ty zdroje, ať už lidské, materiální, a to, které tam jsou do dneška, tak prostě nedali nikomu spát. A jako třetí věc, když už jsme u těch výročí, tak o tom se taky budeme bavit, ale já to budu teda malinko anoncovat v noci na dnešek. Myslím, že to bylo v jednu hodinu ráno. Byl zastaven začátek třetí světové války, kdy americká letadla už byla ve vzduchu, jakožto odpověď na záminku na sestřelení amerického výzvědného zdroje v iránském vzdušném prostoru. Byl to ten velký dron. Jo, ale navíc, to budeme, když tak rozebírat. Budeme později rozebírat.
Tak v první řadě já se vrátím jenom krátce k tomu 21. červnu 41. Já teďka čtu na pokračování skvělou knížku amerického psychologa G.M. Gilberta, Dornbirnský deník, který on popisuje jednání s těmi válečnými zločinci. To byl psycholog a on s nima jednal. A já jsem tam zrovna dneska četl, že se tam přiznal někdo z těch papalášů hitlerovských, těch válečných zločinců, že Hitler plánoval i přes pakt Molotov-Ribbentrop o neútočení, tak plánovali ty vojenské kruhy, ten generální štáb OKV a ty, tak plánovali už 30. září 1940 se sešli první jednání o útoku na Sovětský svaz. Ano. Takže to bylo dlouhodobě plánovaný. A dneska teda máme 78. výročí toho napadení. A Ivane, co říkáš tomu, že teď nedávno bylo setkání slavnostní při Overlordu, při vyložení nebo Day-D v Normandii, kde tam prohlásili ti papaláši, co tam byli, že jsou to vítězové druhé světové války, se tam vylodili angloamerická, kanadská vojska, ano. A vítězové, že jsou oni. Ano, a zvítězili za pomocí Bundeswehru, teda tenkrát Wehrmachtu, který jim pomohl hrdině k jejich vítězství, protože Angela Merkelová tam hrdině seděla. Ano, to bylo. Jediný, kdo tam nebyl, byl Putin. Putin. To znamená, je to jednoznačný signál, kdo, kam, na kterou stranu patří. Bohužel, když to řekneme ve zkratce, už se nám to jednoznačně rýsuje tak, jak se to rýsovalo před první světovou válkou, jak se to rýsovalo před druhou světovou válkou, kdy se najednou začaly vytvářet dva naprosto protikladné, nesměřitelné tábory. Připravovalo se to na válku. Už je to tak zjevný, až mi z toho běhá bráz po zádech. Přesně tak. My se k tomu ještě dostaneme. Já se ještě vrátím trošičku do té historie. Co se týče poprvé těch českých stavů, tak v podstatě v té době začala 360 let trvala poroba českého národa, Habsburky, no a Němci a tímhletím dvorem. Ale ten císař, který tu popravu nařídil a třeba drastickým způsobem, například Jan Jesenius, to byl slovenský, původem slovenský lékař, který dělal i pitvu, ano. Tak ten, protože ten nejdřív mu byl zaživa před popravou vytržen jazyk, pak mu byla, protože s ním hovořil, ano. Pak mu byla uťatá pravá ruka, protože dělal psal pro ty traktáty a teprve pak byl sťat. Takže a císař Ferdinand II. Na žádost české šlechty, aby nebyl tak tvrdý, tak neustoupil. A teďka jsme u další věci, Ivane. Jeho syn, jako mladý kluk, malý kluk, já myslím, že 6 let mu bylo, byl přítomen u celé té celodenní exekuci na Staroměstském náměstí. Mimochodem, Katmidlář si vyměnil 3 meče, že se mu vstupili. A někteří byli sťatí sekerou, někteří oběšení, ale tyhle ty stavovští ty byli se sťatí mečem. A ten právě ten syn Fridrich III. Nechal po Bílé hoře, což byla další, teda po Bílé hoře, po vyhrané bitvě se Švédy, protestanty, kteří útočili na Prahu, tak nechal postavit Mariánský sloup. Ano. Bylo to výrazem toho prý, že zásluhou Panny Marie vyhráli nad Švédy. Ale já bych řekl, a tak to bylo i cítěno, že to byl výraz poroby českého národa. Víš, ono ani nezáleží na to, co kdo o tom řekne, ale jak je to vnímáno ve společnosti. A česká společnost, český národ v podstatě za ty stovky let tyhle ty mariánské sloupy opravdu vnímali jako symbol nadvlády, německé nadvlády na českém území, nadvlády té
katolické... Tvrdě vyřazující katolické církve, ano. Že prostě tenkrát nebylo možné uhnout, prostě jenom říct, že tady to, co řekl ten prelát, je pravděpodobně nelogické, že si odporuje druhou větou tomu, co řekne ve větě první, tak za to se upalovalo. Ano. Ano, ono se taky zabíjelo vším spožným způsobem za to, když někde na venkově si lidé nechávali kralickou Bibli, psanou v češtině. No samozřejmě, protože... A za to byly tresty smrti. No protože právo vykládat Bibli měl pouze kněz a normální člověk neměl právo ji ani číst z jednoho jednoduchého důvodu, protože občas ta Bible se dá vykládat různým způsobem a oni ani ji pořádně neznali, řekněme si to otevřeně. Takže si ji vykládal každý tak, jak to potřeboval sám ke svému prospěchu a prostě, aby se udrželi lidi v porobě a nezvedali hlavu, tak bylo potřeba nejen tlaku vojenského násilí, ale bylo potřeba i tlaku duchovního. Ano. Ten Mariánský sloup tam vydržel do října 1918. A tehdy ho strhli a teď se to z toho strhla ohromná, teda stál se toho politikum. A tehdy ale, a to jsem se dočetl, že Tomáš Garrigue Masaryk souhlasil se stržením sloupu jako symbolu habsburské nadvlády, který by v Praze neměl co dělat při nově vzniklé republice. Ano, to bylo politikum, vždycky to bylo politikum. To byl symbol, byl to jedinečný symbol, proto taky to bylo první, co vlastně se v té Praze udělalo, že se strhnul Mariánský sloup, aby bylo vidět, že česká země je opět samostatná, opět stojí na svých vlastních nohou. A přitom snaží se rozhodovat o své budoucnosti sama, podle svého vlastního. Kdo to nazval Mariánským sloupem? Katolická církev za Fridricha III., aby to vypadalo pro lidi snesitelně, tak to nazvali Mariánským sloupem, ale já jsem četl nějaké pojednání, že to tam bylo nějaký, ty symbolika byla jiná. Nicméně, teď co říkáš tomu, že ten sochař Váňa, aniž by měl povolení od magistrátu, tak si tam začala rozebírat nějakou tu dlažbu a chtěl tam postavit tu, oni tomu říkají replika, ale ona to není replika. Replika znamená přesná kopie. Tohle to je úplně něco jiného. Já jsem to viděl na fotce a je to strašný, mně se to nelíbí. Ale jak to vnímáš ty, že si tam teď usmyslí pár lidí, že tam postaví ten sloup, i když to nemají povolený? To je špatně položená otázka, promiň, že to takhle říkám. Za 30 let se tady vytvořila vrstva lidí, kteří si myslí, že jenom jejich názor je ten správný, že jenom to, co oni říkají, je nutné dodržovat, že oni jsou zákonodárci a oni jsou mimo zákon, oni jsou nad zákon, oni to nemusí dodržovat. Co on si usmyslí, to je správné a všichni ostatní ho musí poslouchat. My tomu říkáme kavárna prasná. Ano, ano, no? Ano. A to jsou lidi, kteří si myslí, že jsou nad právem, jsou nedotknutelní, nic jim stát nemůže. De facto do jisté míry mají bohužel pravdu, protože když se koukneš na jednání soudů, na jednání orgánů trestných činných řízení, tak tyto lidé jsou opravdu nedotknutelní. Oni se vyhýbají konfliktu s tím, protože ty policisté, ty státní zástupci by měli osobní problémy, pokud by do těch lidí začali rýpat. Tahle ta šílená korupce tady prostě je. Akorát se o ní nesmí mluvit. A pan Váňa patří do kavárny, takže on se rozhodl, protože je to v tom stylu, ve kterém oni žijí a oni si myslí, že si můžou dovolit všechno. To není jenom Váňa, to je Milion Chvilek, to je problém teďkon s Valderode, to je v podstatě už dneska nepokrytá zase zpátky germanizace českého území. Teď se koukni, co vyvádějí ty spolky, takzvaně krajenské. To je všechno prostě tlak
na likvidaci českého národa jako takového. A pokud my dneska v tomto zlomovém okamžiku ustoupíme, skloníme hlavu, tak jsme jako národ skončili. Je to tak? Ale teď si vem, v neděli se Milion Chvilek dělá velikou akci na Letné. Tvrdí, že to bude podobné, jako to bylo v 89. roce. To tam tehdy bylo nějak 800 tisíc lidí, to tam nebude zřejmě. Ale i tak je to pro mě velmi, velmi překvapivé, kolik lidí tam jde. Ale já se bojím jiné věci. To je moje otázka na tebe, Ivane. Znáš davovou psychózu? Vy jako vojáci jste si museli umět pracovat při nácviku bojových situací. Protože i za války se to dělo, že stačili 2-3 zbabělci a strhli celou rotu a začalo to utíkat, jo? Takže se museli tyhle ty lidi nějak eliminovat. Nemáš obavy, že podobně jako v roce 2014 v Kyjevě, že se tam něco podobného semele taky na té Letné? Nečekají oni na to? Oni na to nečekají, oni to připravují. Oni to připravují. Tohle to v podstatě teď by podle všech, řekněme, tendencí a ukazatelů, když to člověk vyhodnocuje, tak teď by v tuto neděli mělo k něčemu takovému dojít. Pokud nedojde, tak budu strašně rád a budu vděčný každému, kdo tomu zabránil, ale já jsem přesvědčený na základě analýzy toho, jak se ten vývoj vyvíjí, jaké jsou tlaky, jak vnitropolitický tady, tak i zvenku, že tahle neděle bude zlomová. Tady se bude jednat o strašně moc, o převzetí moci. Oni se snaží za každou cenu schodit vládu. Protože pokud to neudělají, paní Benešová začne zavádět pořádky mezi státními zástupci. Věci, které byly schozeny do šuplíku nebo do koše, se začnou vytahovat zpátky. Ano. Budou se muset nějakým způsobem řešit. Kobla kope s neškutným způsobem. Teď v podstatě návrat nebo vracení majetku rodu Walderode, to je bezoštyšné porušení Benešových dekretů. To je prostě přepis, přepis výsledků druhé světové války. Ty miliony mrtvých se musí obracet v hrobě, protože se vracíme zpátky na začátek. Na nadvládu německého živlu na českém území. Navíc ona opravdu, ta vdova Walderode, její manžel byl členem Henleinovy strany na základě malého dekretu, to znamená proti kolaboraci. Tam byly potom nějaké nesrovnalosti, na které oni se o to, že oni prý nějakým způsobem přišli o občanství, oni si ho vzdali. Jo, oni si vzali za Německa, si vzali německé, ale v roce 1947, že toho nějakým způsobem sehnali, ale Ivane, zeptám se jinak. Pokud se nepletu, tak Benešovy dekrety, včetně malého dekretu o kolaboraci, ano, jsou neustále součástí českého práva. Ano. Jak je možné, že toto datum 25.8. únor 1948, že byl prolomen? A prolomen byl zároveň i Benešův malý dekret. Jak to, že ty soudy vůbec můžou rozsudek dát protizákonný? No, protože tady není vymáhatelnost práva a protože je takzvaná nezávislost soudů, což je, položme si otázka, nezávislost na čem? Nezávislost na českém právu? To znamená, oni jsou nad zákonem? Oni, kteří by měli aplikovat to právo tak, jak je tam napsané, tak stojí nad ním. Pokud by ten náš stát byl samostatným státem, tak v jeho čele stojí člověk, který je nějakým způsobem ustanoven. Teď nebudeme mluvit o tom, jestli je to monarchie nebo co, máme prezidenta, tak je tam prezident, který je z ústavy postavený nahoru a který by měl zodpovídat, nést největší zodpovědnost za stát a zodpovídat se lidu, tak je to postavený v ústavě, kterou jsme si odsouhlasili a kterou jsme zdědili. A tito soudci by měli nějakým způsobem, to znamená nějakou strukturou, nést vlastní zodpovědnost a zodpovídat se před státem, to znamená buď před prezidentem nebo před senátem, ale někdo by je kontrolovat měl, aby se neujali, nestrhli veškerou moc sami na sebe. Protože jsou tři základní moci. Máme moc výkonnou, máme soudní a máme
administrativní, exekutivní, jo, a soudní moc tam toho patří, jenomže oni si v podstatě pletou, aspoň tak mi to připadá, to se tě ptám, jak to vidíš ty, oni si ti soudci pletou své postavení jako, že jsou ti, kteří jsou netrestatelní, ano, nevypověditelní, oni stojí nad zákonem, oni stojí nad parlamentem, oni stojí nad vším. Ano. A to je špatný. Jednou byl ustanovený jako soudce, jednou byl zvolen, všichni jsme povinni ho respektovat, všichni jsme povinni ho krmit a on si bude dělat, co chce. Takhle je postavená jeho pozice. To je špatné, ano. Je to špatně. Když si vezmeme lidskou společnost jako takovou, když ji budeme organizovat od nejmenších celků, to znamená, ať vezmeme rodinu, rod, jako vesnici, která bude někde na ostrově samostatně stát, tak vždycky tahle ta skupina bude mít někoho, kdo bude stát v její čele, ať to bude stařešina, ať bude to nějaký volený, nebo to bude nejstarší otec, nebo který pak předá svému synovi vládu. To je jedno, jak to budeme nazývat. Vždycky je tam někdo, kdo má tu moc, ale má i zodpovědnost. Odpovědnost vůči ním a vždycky je tam nějaký mechanismus, kdy on skládá účty těm svým lidem, za které reprezentuje, za které zodpovídá a v jejíž prospěch rozhoduje. V armádě je to jednoznačný. Tam je všechno soustředěno v rukou velitele. No tak v armádě není demokracie. No dobře, ale tam je funkční model. Ano. A tam mám moc výkonnou, mám tam moc soudní v daném okamžiku, já můžu to dotyčného potrestat, ale já nesu i zodpovědnost těm, a musím ty lidi nakrmit, protože já jsem za ně zodpovědný. Protože mě ty lidi utečou. Mně pak můžou střelit do zad. Tady se, je tady politická strana, on jich je víc, ale teď ve sněmovně akorát SPD, které prosazuje už strašně dlouho, prosazuje odvolatelnost politiků, včetně odvolatelnosti soudců a jsou za přímou volbu politiků, ale i soudců. Aspoň teda, oni to tam takhle explicitně neříkají, ale z toho to vyplývá. My se tady obracíme jako na vzor demokracie na Spojené státy, ale ve Spojených státech jsou soudci voleni na určité období a pak se musí u voličů ucházet o přízeň, kteří v podstatě hodnotí jejich práci. Myslí si, že by ten mandát těch soudců omezený a volení potom všeobecným referendem nebo volbami, že by to zlepšilo práci soudů, nebo by to bylo stejný? Pokud to budeš dělat nějakýma širokýma volbama, tak zase tam nastupuje role médií. To znamená, v našich podmínkách mediokracie nedosáhneš ničeho. Já si spíš myslím, že vhodnější by bylo, aby pekaře vybírali pekaři, krejčího, aby vybírali krejčí, aby prostě tam, když mám někoho hodnotit, tak aby ho hodnotil někdo, kdo tomu oboru rozumí. Na druhou stranu, oni mají pracovat ve prospěch společnosti, tak ta společnost by měla říct ano, výsledky tvé práce jsou takové, že my jsme spokojeni, že se nám tady dobře, nebo ne. Ty nám tady akorát děláš prostě problémy, ty tam nemáš co dělat. Ale ta odvolatelnost tam je nutná. Je tam nutná. Je tam nutná. Jinak, vem si, kolik peněz zaplatil náš stát za to, že soudce si rozhodoval prostě, jak se mu chtělo. Ale? Ono by stačilo, kdyby se uplatnilo jenom to, co platí na každého z nás. A to je, že když způsobím škodu, to znamená špatně rozhodnu a pak se musí někomu doplácet něco, nějaký, že byl zavřený půl roku a tak dále, tak by stačilo, kdyby tam měl to, co má každý z nás. To znamená hmotnost, odpovědnost do výše 3 hrubých platů. V okamžiku, kdy on by přišel o svoje 3 hrubé platy za to, že se takhle rozhoduje, tak už by si
dávali, si myslím, no tak stoprocentně to nevyloučíme, ale morálka mnoha soudců by se výrazně zlepšila. Já jsem tady měl včera předsedu bezpečnostního výboru sněmovny pana Radka Kotena. Bavili jsme se o tom taky a on říkal, že už to rozhodnutí v té kauze Hrubý rozhozec a Valderové, tam se jedná o 3 miliardy majetku. Takže už to předali právníkům a ti budou hledat možnosti stížnosti u ústavního soudu pro porušení zákona a nedodržení právě Benešových dekretů. Uvidíme, jak to dopadne. V tomhle státě je potřeba zavést pořádek. Je třeba, aby lidé na jednotlivých funkcích byli zodpovědní, osobně zodpovědní za to, co vykonávají. A to je třeba zavést neprodleně. Protože pokud tohle neuděláme, tak prostě jsme skončili. To jsou soudci, to jsou politici, to jsou všichni, kteří si myslí, že jsou takzvaně nedotknutelní. Ano, kavárna bude řvát, protože ta je zvyklá 30 let, co si vymýšlet, hrabat si do kapsy a nezodpovídat za to. Platí za to, vždycky na to doplácejí normální lidi. Tohle to je šlendrián, se kterým je třeba co nejdřív udělat. A proto oni dělají tyhle ty majdany, proto oni se snaží svrhnout vládu, protože i když proti Babišovi mám spoustu výhrad. Já taky. Tak tohleto se aspoň v některých segmentech začíná projevovat. To je malinká snaha do plusu, která z těch vlád jde. A proto je tak napadaný. Proto je napadaný Kalouskem, protože až se na Kalouska vyvalí, co všechno na něho je, tak nebude stačit utíkat. Jestli se to na něj vyvalí, protože on to dělal chytře, to se mu musí nechat. Jsou trezory, ve kterých jsou ty papíry uloženy, ale ty lidi to nevytáhnou do té doby, dokud jsou jejich rodiny v ohrožení a bohužel to jsou. Tady se jedná taky o ještě další věc. Jedná se, když se vrátíme k těmu milionu chvílek a k té demonstraci, tak v 89. roce jsem já sám osobně křičel svobodné volby. Teď jsme měli 30 let po té svobodné volby, nebo necelých 30 let, protože to bylo v roce 2017. A výsledek byl takový, jaký byl. Já jsem ho nazval tragédií, protože takhle vyhrát, ano, to jsem si říkal, no to je špatný. Nicméně jsem tady prohlásil, že musíme respektovat výsledky vůle lidí voličů. A tyto lidé chtějí ty svobodné volby zrušit. Tak co vlastně chtějí? Oni chtějí anarchii, oni chtějí svalit nebo svrhnout vládu, chtějí svrhnout prezidenta a dosadit si je tam sami? Nebo jak, co mohou vůbec dosáhnout těma demonstracema? Co ti můžou dosáhnout? Můžou to tím dosáhnout konec české státnosti? No to by tam ale musel být chlap, který se podělá, který dá demisi. Když ten Babiš řekne, že tu demisi nepodá, kdyby tam stávkoval kdokoliv, no tak ji nepodá a nic se neděje, jede se dál. No a já ti teď řeknu scénář, ano? No. Oni tam teď svezou z celé republiky lidi, kteří se chtějí dostat do Prahy. Proč by tam nejeli, že si tam hodinku zakřičejí, pak si pojdou po obchodňákách a projdou se po Karlově mostě a udělej si vejlet. A pak je odvezou zpátky. A v tomhletom houfu se najde jeden kretén, který už je dneska připravený, vycvičený, který tam práskne z pistole, protože tam se nedělají nějaké osobní prohlídky, jestli tam máš nebo nemáš. Zastřelí tam někoho, kdo bude hodně dobře vidět na kamerách ČT. Samozřejmě, že to bude frustrovaný příslušník dělnické mládeže nebo něco takového. A v tom okamžiku se tam dojde k davovému šílenství, lidi budou blbnout, budou po sobě šlapat, televize to bude natáčet, místo, aby to tam sklidňovali, ještě to budou podkuřovat, aby tam byl pokud možno co největší zmatek. Merkelová prohlásí, že v České republice je anarchie, že to tady nelze prostě zvládnout, že naše vláda je neschopná a že je potřeba, aby se v centru Evropy navedl zpátky pořádek a máme tady Bundeswehr pod modrou značkou, tak jako to už si vyzkoušeli ve Francii.
tak na buráci jsem. A máme opět zpátky protektorát Bemen und Meren, jak vyšitej. Už i nejenom de facto, ale, to znamená ekonomicky, ale de jure i politicky. Velmi jednoduché. A to je to, co nám momentálně na tu neděli hrozí. A to právě tihleti milion úchylkáři chtějí. No samozřejmě, oni jsou v podstatě nejsou nic jiného, než já to říkám na rovinu, pátá kolona. Pátá kolona, to je operace pod falešnou vlajkou. Teď vemte si, kolik už utratili peněz. Málo. Co to stálo obrovských prachů, sem jenom ty lidi dotáhnout, nakrmit je. Každý dostal kapesný, aby se mu to líbilo. Začínalo se... Tohle to je majdanovský scénář obsaný přes kopírák. Ano. No tak dneska nepoužíváme kopírák, tak řekneme, co to bylo. Ano. Jo? Ano, je to tak, protože třeba na Slovensku to bylo účinné, tam bohužel to stálo život toho Kuciaka, ale dneska se ukazuje, že to vůbec nemělo spojení s žádnou vládou, žádným premiérem Ficem, že to bylo jenom nasazený na to tam Kuciaka. Ne, to je jenom o to, aby prostě byl důvod, na který lidi vytřeštějí oči a to. Víš, student Schmidt. Ano. Jo, dokud tam nebyl oznámený, tak se nic nedělo. Jakmile se řeklo, že tam je mrtvej, tak prostě se to zvedlo. Zvedla se davová psychóza. Ano, přesně tak. A orgány činný v trestním řízení místo, aby konali, tak nekonají. Tyhle ty lidi už dávno měli být za mřížema, protože to, co dělají, je v podstatě to porušení několika paragrafů. Ale my tady máme právo shromažďovací, Ivane. Ale právo shromažďovací máme. O tom nemluvím. Ale nemáme právo, ježiš, to je nezákonné spolčení na svržení vlády, tohle, to je vlastizrada. Já vím, že vlastizrada byla zrušena. Já nemluvím o shromáždění, ale o tom, co tam chtějí. Co tam vykřikujou a co dělají. Jasný. No. Já jsem taky byl na spoustě demonstrací a upozorňovali jsme pana prezidenta, že se tady blíží válka, že se tady blíží invaze nepřizpůsobivého obyvatelstva, že nás to může zničit politicky, ekonomicky. Teď demonstrujeme od roku 14. No a teď si vem, tady se pan ministr vnitra, tak ten na interpelaci, jak je možné, že se sem dostal člověk, který byl ráno propuštěný z Drážďanek z vězení a v jednu hodinu nebo ve dvě znásilní holku, tak tam se neřeší ta Německu, jak je to možné, že sem tyhle ty lidi můžou přejít, ale co řešil, že dal podnět policii, aby ty nenávistné ty příspěvky, aby byly trestány. No teď, kde to jsme? Lidi, kteří se oprávněně bojí o své dcery, o své manželky, tak jsou samozřejmě naštvaní a používají tvrdší slovník. Oni budou trestáni, ale to sem můžou chodit kdekoliv, kdykoliv a jakkoliv podobní lidé, kteří neuznávají vůbec nic. Ale to je vlastizrada. No ano, tady v tom případě je to vlastizrada člověka, který je placen z našich peněz a místo, aby se staral o bezpečnost státu, což mu jako členovi vlády a navíc ministru vnitra. To od toho tam je. Tak on by si měl sypat popel na hlavu a ne tohle. A reakce bohužel některých politiků, místo aby bylo, nevím, co by pan Kalousek dělal, kdyby mu někdo znásilnil jeho dceru nebo milenku, ale on tam řeší, že Okamura by se měl vzdát svého místopředsednictví parlamentu za to, že upozorňuje na to, že, fakta. Že tady prostě dochází k tomu, ano, už jsme likvidováni. Jsme likvidováni nejenom naše kultura, ale už i naši lidi. Ta holka má zničený život. A není první, protože byly případy, kdy se to stalo našim lidem, našim holkám v zahraničí. Ale tohle to bylo tady u nás. Když jde do zahraničí, nerespektuje místní zvyky a pak se diví, tak... Je to její vina v podstatě. Je to její blbost. No, nebo blbost, jo? Ano. Ale tohle ne. Ale teď se to veme, tady se to mluví, u nás na rádiu se hovoří o tom často.
Podle Koránu to je běžná věc. Oni mají ženy, které nejsou zahaleny za prostitutky a oni jsou učení, že si ji mohou brát kdykoliv, kdekoliv, jakkoliv. A protože u nich je násilí vůči ženám asi tak, že žena má menší hodnotu než osel, jo, to už nemluvím ani o velbloudovi, tak to taky tak berou. A když se to tady hovořilo, tak jsme byli dezinformátoři, konspirátoři a my jsme jenom popisovali spolu stav s politiky věcí. Stav, který je na západní ano. Evropě. A teď už se to blíží k nám. To už je to u nás. A je to u nás, že jo? A teďka navíc, vozej sem ty migranty a to máme na to svědectví přímo pracovníků letiště. Je to znova interpelace u ministra vnitra Hamáčka. Tak jsem zvědavý, co jako na to bude říkat. Ale oni nám lžou, kudy chodějí, Ivane. A myslíš si, že ta nedělní demonstrace, že by mohla uklidit nějak situaci, anebo to ještě víc udělá větší chaos a větší binec, aby tady opravdu nic nefungovalo? Ta demonstrace je plánovaná na to, aby tady nic nefungovalo. Aby nás dostali do německého područí, protože tím rozbijou V4. Ano. Tím v podstatě získají střed Evropy pod plnou kontrolou, protože my prostě jsme smějící se bestie. Nás 30 let držej na třetinových platech, prostě krmí nás odpadem, dělají si z nás já nevím co všechno a my furt ne a ne podlehnout, my jsme tvrdý palice slovanský, přestože teda někteří lidi si myslí, že žádní Slovani neexistují. To je taky nesmysl. Jo, ale bohužel jsem se v Praze s tímto názorem ano, setkal. Ano, já vím. Tak jako samozřejmě tohle vyvrcholení útoku, tohle toho jarního útoku na naši státnost, na naši existenci jako takovou. A pokud, tohle to ustájíme, ještě pak přijde... 17. listopad, 30. výročí. To přijde na podzim. Na podzim, jo? Tak říkám, pokud tohle to ustojíme, přijde teď konec Mr. Jan Hus a Cyril s Metodějem, což jsou svátky, kdyby mělo přijít k určitému sklidnění a pak přijde další, bohužel, na podzim právě na ten 17. listopad. 30. Ale teď to musíme, za každou paru udržet. Tak to, jestli padne nebo nepadne vláda, uvidíme. Já už jsem dneska četl, že... Já nemluvím o pádu vlády. No ne. Jako vláda může klidně padnout, může klidně Babiš k tomu šáhnout, že dechá padnou vlády a nahradí Hamáčka někým jiným, protože pošle ČSSD dneska prolezlá pirátama, takže pošle ČSSD tam, kam patří, na smetiště dějin, bohužel je to tak, a může vládnout dál, ale horší, co vidím já, je v tom, že prostě sem nám vtrhnou orgány Evropské unie. Já si nedělám srandu s tím, že tady dojde k tomu, že sem přijdou sice s modrým hadrem, se žlutýma hvězdičkama, ale že sem přijdou a přijdou nás přitáhnout. Že nás přijdou zase zachraňovat nás ano. Před sama sebe. Ano. Tak jistě, jak to udělali. Ano, jako to udělali v 68. tak nás přišli zachránit. A jako to udělali v 39. a jako to udělali ve Francii. Tak Ivane, máme další závažný téma. A to je velmi závažný téma, protože to hrozí, opravdu já z toho mám velký strach. Dneska v noci, už jsme o tom hovořili v jednu hodinu, tak už byly vyslané letadla z letadlových lodí směr Irán a na palubě vezli rachejtlé bomby a nakonec je Donald Trump odvolal a vysvětloval to tak, že nechce zabíjet lidi, ale měla by to být odveta za sestřelení dronu. Já jsem viděl fotografie, jak ten dron, špionážní, ten velký, lítá 18 km vysoko a lítá 24 hodin denně, může lítnout, jak ho sestřeli a on spadl na iránský území. Jak
tvrdějí, že byl nad mezinárodními vodama. Jak to teda je, že spadnul na iránský území? Vysvětli mi to, ty jsi voják, protivzdušná obrana. Jak to udělali ty Iránci, že sestřelili dron v 18 kilometrech nad mezinárodními vodami a sakra, oni ty trosky spadly na jejich území, do té provincie Hormuzovský, nebo jak se to jmenuje? No, protože tam nahoru vystartovali s letadlama a ty měli mezi sebou natažený prostěradlo, do toho to pochytali, odvezli to nad své území a tam to z toho prostěradla vyklepali. No. Jako, já začnu úplně... Technicky takhle, úplně vážně. Technicky to možný není, aby nějakou setrvačností tam spadly. Já ti to řeknu takhle. Ještě, když stála železná opona, tak na naše hranice nalítávala zhruba dvakrát týdně SR-71, průzkumný strategický letoun. Ten lítal rychlosti 3 machy a jak byly nakresleny hranice, tak vždycky tam kousek nad, jak bylo východní Německo, tak nad Aší kousek byl takový ocásek do západního Německa. Tak přes ten ocásek vždycky přelítal. V podstatě pravidelně narušovali území NDR. Jenomže při té rychlosti a té vejšce by vždycky nějaký kus, protože to je fyzika, jo, dopadl i na území NSR, takže nebylo jednoznačně, by to diplomaticky byl problém prokázat, že oni to narušili, protože by řekli, hele, dopadlo to na území Německé spolkové republiky, oni nic nenarušili. Špatně by se to takže se po ní nestřílelo. My jsme měli v trezoru zapečetěnou obálku, kterou všichni důstojníci, kteří velili v hotovostním systému protivzdušné obrany státu, tak s tím byli seznámeni, kde bylo, že pokud překročí stanovenou hranici, u každého dílu to bylo jinak, je v tom písemný rozkaz k sestřelení tohoto letadla, protože bylo spočítané, že v okamžiku, kdy on doletí na tuhletu hranici, což bylo na hranici, protože my jsme stáli nějakých 30-40 km od hranice, takže v okamžiku, kdy on se dostane nad naši hranici, tak my jsme ho měli v prostoru účinné působnosti, a měli jsme tam napsáno, že musíme se střelit. Což byl teda z hlediska technických parametrů nebylo zrovna jednoduchý. Ona lítala na hranici našich možností, ale prostě bychom po ní vypálili. Pokud bychom ji sestřelili, jednoznačně by všechny ty kusy z toho letadla dopadly na naše území. I kusy z té rakety, protože ta šla z našeho území směrem na Německo, bylo spočítané, že by dopadly na naše území. To bylo důležité. Ano. Aby se žádný prostě kus něčeho nedostal na druhou stranu. Ano. Ty Iránci nejsou blbci. Oni to měli sakra spočítané, v jaké hloubce svého území ho můžou sestřelit, aby to bylo jednoznačně prokazatelné. Samozřejmě ne na české televizi a ne na novinkách, ale na jiných serverech už jsou videa s tím, kde to dopadlo, kde to bylo, fotky, ano. Mapy, prostě ano. Je to tam. Irán jednoznačně řekl, že si přeje zasedání Rady bezpečnosti a že to tam předloží. Jsou satelitní snímky, které jsou jednoznačně dané, kde to je. Ty samozřejmě momentálně veřejně ještě k dispozici nemáme. To, že to byla záminka k vyvolání konfliktu, je to záminka k vyvolání třetí světové války, je jednoznačný. Protože pokud by došlo k tomu, k válce mezi Spojenými státy a Iránem, je přerušena dodávka ropy do Číny, protože Čína v podstatě většinu svých spotřeby ropy dováží a dováží z různých míst, ale Irán je výrazný dodavatel. Japonska. A Japonska. Ano, Japonsko taky nemá. A je to posílení situace IGILu, v podstatě Islámského státu, protože Islámský stát začal minulý týden s ofenzivou proti Asadovým silám, začal s ofenzivou proti Turkům dokonce. Kde vzali ty zbraně? Nikoho se neptejte. Načasování. Je to načasování. Ano. A
byli schovaný pod přikrytím americké základny, která je tam na území Sýrie. To je všechno jedno s druhým dohromady. Je to prostě, je to na to, aby se tam vyvolal takový konflikt, že se do toho vtáhne Rusko, vtáhne se do toho Čína a máme začátek třetí světové války. No a nehledě pak už to, se to rozjede. Už to nezastavíš. A to nemluvím o Donbasu, kde přestože Zelenský z začátku vypadal, že to možná bude nějakým řešit, nějakým způsobem, tak to neřeší. Je tam ofenzíva. Na Doněckém tom je ofenzíva. Dneska ne Porošenkovi, ale Zelenského fašistické síly dokonce dobili jednu kótu, která patří podle těch minských dohod do Doněcké straně. Takže tam se připravuje opět k tomu, že je mi líto, no, tak bude další Debalcovský kotel. Další. Oni dokonce ale bohužel budou četl, mrtví. Že budou mrtví. Přesně tam nedávno dokončili opravdu školy a oni zase zasáhli. Naštěstí ty děti utekly, takže ty nezabili. Ale tady, když jsme se hovořili o tom nebezpečí vzniku té celosvětové války, nedávno byla konference v Petrohradě, kde se podepsala smlouva mezi Putinem a Xi Jinpingem o vzájemných pomoci, vzájemných zájmů, nebo v podstatě to je smlouva o vzájemné pomoci. V podstatě Čína, se nám tady vytváří dvě vojenské koalice, dva bloky. Jsme na začátku první světové války, jsme na začátku druhé světové války. Ten vývoj je jak přes kopírák. Já se chtěl zeptat jinou věc, Ivane. Myslíš si, že při eventuálním napadení Iránu, Irán není žádná malá země, má přes 80 milionů lidí, tak že by Čína a Putinovo Rusko riskovali vznik třetí světové války a dostáli by těm vzájemným smlouvám, anebo by ten Irán odepsali, nechali by ho sežrat, tak jako sežrali Libii, Irák, jedině Asádovi se pomohlo, jo, Rusko pomohlo Asádovi a vyhrálo to tam. Myslíš si, že by kvůli tomu Iránu Rusko a Čína do toho šli? Já si myslím, že by se moc by se váhlo, protože třetí válka to by byl konec, protože ta by se automaticky zvrhla v atomovou jadernou. Zeptám se tě, proč Trump stáhnul ty letadla, které byly ve vzduchu? Protože měl strach, podle mého názoru, co na to řekne Čína a Rusko. Protože mu zazvonil telefon a někdo mu řekl, víme o tom, že vám odstartovali letadla. Pokud začnou bombardovat, my začneme bombardovat tak. A Rusové tam mají mohutné síly, poměrně mohutné síly letecký blízko, že jo? V Sýrii? Ano. Takže to je další aspekt, který se musí brát potaz. A Rusové mají na malých lodí to, co nemají Američani na velkých. Ano, ano, ano. A tento minimálně tento americký svaz by tím spáchal sebevraždu. A Putin několikrát prohlásil, že pokud ho někdo donutí, aby použil sílu, takže on je z Petrohradských ulic, kde jako malý kluk si musel vybojovat svoje místo, tak ví, že musí dát ránu první. A on to řekl, že když ho někdo dozažene do konta, tu ránu dá jako první. Proto taky se najednou objevili v Sýrii a jakým způsobem se objevili v Sýrii. A protože tady už by to byla válka Spojených států vůči spojenci a Rusové všude, kudy chodí. A je to podstata jejich mezinárodní diplomacie, že své spojence nezrazují jako Spojené státy, kteří prostě si se spojenci vytřou zadek a pak je zahodějí. Tak je jednoznačně, že oni by to udělali. Proto byli v Sýrii a tady by to udělali tak. A proto se možná v tom Petrohradě na tom letom sešli Putin se Xi Jinpingem. Tam si v podstatě jenom potvrdili, že ty pozice, že tohle to prostě, že dál to nejde. A Putin to řekl na rovinu. Řekl to, že už nebudou prostě porušování těch lidských základních hodin, že prostě to už nebudou tolerovat.
No tak oni ty Američané řeknou, že to bylo na mezinárodních vodách a ono to spadlo přitom na iránský území. Všichni to vědí, ale všichni dělají, jakože to je pravda to, co řekli Američané. To nechápu. Proč to těm Američanům ten svět tak žere? Já vím, protože Kanada a všichni, protože ale... Protože Američani pořád mají největší klacek v ruce. Sice ten klacek začíná trochu vědět, ale furt je ještě největší. Já vím, Ivane, ale vem si, ten svět má těch klacků víc. Kdyby se ten svět spojil, tak ten americký největší klacek by byl jim málo platný. A já si myslím, že ten svět by se měl spojit, protože zachování existence vůbec zeměkoule a života na ní je důležitější než nějaká hegemonie nějakého amerického státu. Vladimíre, 3 roky odpovídám na otázku, proč se opozice nespojí. Kdyby se opozice spojila, tak už dávno tady se máme jinak. Nikdy se nespojí. Nikdy se nespojí. Ano. Protože každý jsme trošku jiný, každý na to koukáme z jedného hlediska a každý máme svoji pravdu. A musíme hledat průsečík, kde ta moje pravda se s tvojí pravdou setká. A nebo ta tvoje pravda mi a zase až tak nevadí. Nevadí, ano. Je to tak. Ale tady v tomhle tomu, tady se jedná o politiku, o vládnutí v nějaký zemičce malinký. Ale ten princip je stejný. Ale jistě, a tady se jedná o existenci světa jako takovýho právě. O existenci lidstva jako takového. No samozřejmě, tím pádem je lidstva, ano. Jo. No a takže na závěr, myslíš si, že Trump zase ukázal ramena s tím, že vystartoval ty letadla, zase je stáhnul. Podobně, to... moment, jako když vyslal letadlovou loď s jadernými hlavicemi tehdy ke Severní Koreji a najednou se ta loď otočila, tak myslíš si, že on je rozhodnutý opravdu na nátlak toho Deep State a Pentagonu napadnou ten Irán, a nebo jenom řinčí zbraněma? Deep State by už dávno tu válku zahájil. Ano, nebyl Trumpa, tak už byla. A Trump tam sedí a kouří se mu od podpadku, jak to brzdí, aby k tomu nedošlo. Ale každopádně, aby ho oni zase neuvařili na vařený nudli, tak jim musí nechat prostor, aby se vybouřili, aby se ukázali, aby se projevila ta neskutečná nabubřelost a neschopnost toho Deep Stateu. Tak jako se projevila v tom útoku těch řízených střel proti... Idlibu. Ne, oni přece napadli Sýrii, tam bylo nějaké 68 těch řízených střel. Ano, to bylo kvůli tomu, jak tam byl údajně ten chemický útok. Tak jim to nechal udělat, no. A v konečném důsledku v podstatě tím dokonale ztrapnil. Ano, protože tam nebylo vůbec nic, jo, ty cíle. A navíc se starým zabezpečovacím protiraketovým systémem S-200, já nevím, z kolika, asi z 28 těch raket, jich tam přilítlo asi 6, ostatní zlikvidovali. Něco sundali pancíře a asi 4 nebo 5 jich tam zase. Ale to nebudeme mluvit o číslech. Ale, no, vím hodně, že jich... Ale to důležité je, že odevzdal své řízené střely s prochou dráhou letu ruské straně k tomu, aby je mohli proskoumat. Jedna tam spadla, nevybouchla, ano. A mimochodem... ono jich bylo nějak 630 nebo kolik, já si nepamatuju, ale vím, že jedna stojí $1 milion, ta střela, ten Tomahawk. Takže ano, on jim tam, on to nemá lehký, a já už jsem čet, a to se ptám na tvůj názor, já už jsem čet spoustu dneska po tom incidentu veliký diskuze. Vidíte, vy jste jásali, my jako my, nesluníčkáři, vlastenci, že tam je Trump, že kdyby tam byla Hillary, že už by byla válka. Podívejte se, on tady chce válčit s Iránem. Myslíš si, že, takhle to se ptám úplně jednoznačně, jak si myslíš, že to dopadne? Tenhle incident. Už dopad. Konec. Ukázali se svaly. Ukázali se svaly. Rusko-Čína ukázala, že ne, že tudy cesta nevede. Oni to teď vyhodnotí a bude jim jednoznačně, v podstatě budou hledat cestu, protože
Do velké války se jim nechce. Nechce. A tady u toho vidějí, že to, by to velká válka byla. Ono to zase souvisí se vším, Ivane, a já jsem četl minulý týden od někde, že americký generálové vypracovali doktríny dvou válečných front. A podle těch válečných her zjistili, že Spojené státy by vyhrály válku na dvou frontách, to znamená jedna proti Číně v Jihočínském moři a druhá proti Ruské federaci v Evropě. A že by to Američani vyhráli. Já zase z historie vím, jestli se to změnilo teďka, netuším, ale z historie vím, že jakmile se někde otevřela druhá fronta, tak ten, kdo ji otevřel, prohrál. První to byl už ve starém Římě, když začali bojovat na dvou frontách, prohráli, jo, legie. Takže myslíš si, že ti hráči těchto válečných her, že by dotloukli tu Ameriku k válce na dvou frontách? Proti Rusku a Číně, ke které by se pravděpodobně přidala Indie? Já věřím tomu, že by za určitých okolností k tomu i šáhli. Je tady ale jeden problém. A ten řekl Putin naprosto jasně. My víme, kde vy se schováváte. A v okamžiku, kdy je ohrožený ne nějaká Amerika, ne nějaká Indie, ne nějaký Nový Zéland, ale jejich vlastní zadek, tak si to sakra rozhodují. Jasný. Protože ty velcí šéfové, kteří rozhodovali o tom, jestli válka bude nebo nebude, vždycky seděli hodně daleko v teplém zázemí. A to teď, za této situaci, nebude. Ano, oni mají možnost zasáhnout kterýkoliv místo na země kouli, ano. I pod ní. I pod ní. Jasný. Takže, vážení přátelé, my si s Ivanem, protože tady máme teplo, tak se spůjdeme trošičku osvěžit a vy můžete potom volat samozřejmě nebo psát SMSky na telefonní číslo dotazy na Ivana Kratochvíla, podplukovníka Ivana Kratochvíla na 731 720 756. A jenom k té jedné SMSce od jednoho našeho posluchače, který mi říkal, proč si tam, když tam máte horko ve studiu, nedáte klimatizaci. Vážený pane, v žádném studiu nikde na světě není klimatizace, a to z jednoho prostého důvodu. Během dvou dnů by všichni moderátoři přišli o hlas. Začali by chraptit. Proto všichni moderátoři v televizi a ve všech rádiích na světě, když je teplo, trpí teplem, protože klimatizace v rozhlasových nebo televizních studiích být nemůže. Takže jenom takhle. To k tomu telefonu, co jsem tady dostal, nebo SMS. Ale my si teď dáme čtvrtníky přestávku a pak se na vás budeme těšit ve 14:09 opět na slyšenou. Je po přestávce, to zpívala skvělá Eva Olmerová a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. Tak a my jsme se dostali k těm vašim telefonům. Tak já hned vemu nějaké ty SMSky, protože tady jich je hodně, ale říkám, můžete i volat. Ono to sice, tady je to slyšet krásně, vy to slyšíte hůř. Takže SMSku. Pánové, moc vás zdravím. Dá se nějak ještě zakročit, aby ta sudeťácká krysa náckovská nedostala ten majetek? Není možné dovolání? To vyženou lidi z chalup a domů? Co myslíte, jak dopadne ten negrit, co znásilnil chudák holku? Za mě souce lynč. Pro vás a strom. Ženy musí začít nosit zbraně. Moc zdravím, Petr z Prahy. Tak Ivane. Zaprvé, no to nebyla jedna otázka, to bylo několik. To bylo otázek. Několik. Tak ta první. Walderode. Walderode, tam jsem v podstatě svůj názor řekl. Ano, soud pochybil. Je třeba v tom jít dál, je třeba to táhnout až k nejvyššímu správnímu soudu, k nejvyššímu ústavnímu soudu. Prostě tohle to se nesmí nechat být, protože to je precedens. V okamžiku, kdy tohle to nebudeme my tomuto problému věnovat pozornost, nebudeme křičet a řvát a používat
všech svých možných pách, které jak v parlamentu, tak v senátu, ale v podstatě mezi společensky činnými lidmi obecně máme, tak tohle to nesmíme prostě dopustit. To je útok na naši existenci jako takovou a dostali bychom se zpátky někam do, když neřekneme do protektorátu, tak do Rakouska-Uherska určitě. Včera jsme se o tom bavili právě s Radkem Kotenem a pro pana Petra z Prahy právníci SPD už na tom pracují a nechtějí nechat tenhle ten soudní výnos bez odezvy, tak uvidíme. Ono to trochu chvilku bude trvat, ale já se domnívám, že se odvolají, protože to byl krajský soud tohleto, takže se odvolají i stát, samozřejmě, protože to platí stát. Toto všechno je třeba, nicméně, jestli někde uvidíte nějakou petici nebo dostanete nápad nějakou petici založit, založte ji, pošlete ji mezi lidi, pošlete ji mě, já ji rád podepíšu, protože ten tlak musí být co největší a co nejširší. A poslat to tomu soudci. A poslat to svému poslanci, poslat otázky, jak je tohleto možné a co on s tím jako poslanec, který vás zastupuje v parlamentu, dělá. Tak a další otázka. Jak dopadne ten Černoch, který znásilnil tu nešťastnou holku 16-letou? Každý, kdo se dopustí tohoto typu, to je to nejhorší, co člověk člověku může udělat. Mladou, malou holku na počátku plodného života v podstatě ji zničí. Ta holčina je zničena psychicky, mentálně, fyzicky. Já vím, že dneska se to třeba tak nebere, ale ta čistota prvního pohlavního styku pro ženu jako takovou je něco, co ji provází celý život. Ano. A jí bude celý život provázet místo okamžiku štěstí, okamžik hrůzy. Ta holka v podstatě má zničený celý život. Můžeme se snažit jí to, já nevím, jakým způsobem vynahradit. Nedá se nic dělat, ti, co tohleto dělají, jsou buď opravdu nemocní lidé a nemocní lidé je třeba se s ním jako s nemocnými zacházet, to znamená izolovat, anebo to není nemocný člověk a pak musí znést veškeré důsledky. A to, co vytrpěl ten člověk, co udělal, tak by měl vytrpět i on. Hrozí mu 10 let vězení, jenom mimochodem. Jenom 10 let. Ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Kratochvíle. A zdravím také všechny příznivce Svobodného rádia. No povídejte, povídejte. No. Vypněte si ale rádio a mluvte jenom do telefonu. Dobrý, takže takhle. Chtěl jsem se vyjádřit tak nějak k tomu odvolání útoku. Já nevím, ale možná se mnou budete souhlasit, možná, že ne. To myslím na pana Kratochvíla. Ale všimněte si, že Američani jednou použili torpédoborec nebo nějaký ten jejich v Černém moři a nad nima prolítlo ruské letadlo a vlastně zrušilo veškerou komunikaci. Veškerý zbraňový systém je zablokovalo. Potom, když vlastně zbaběle utekli, tak potom to zkusili víckrát, protože to je čistě jenom výzvědný manévr zjistit, už tam poslali vybavenější a takový, aby zjistili vybavení. Tady podle mě jako ten útok na Irán byl úplně nesmyslný, protože víme, jak útočili předtím. Útočili raketama na cíle, které měli označen, ne letadlama. Útočili první, byli Já vás musím zastavit, prosím vás, není to tomu tak. Jak útok na Irák, tak útok na Líbii byly vedeny letadly. Na Irán by byly útoky vedené taky letadly. A teprve byly, až později, potom první útok byl proveden
tomahawky z lodí a... A to bylo něco jiného, to bylo něco ano, jiného. Ale to je já jedno, bych tak... Váš dotaz, prosím vás, na ano. Pana plukovníka. No. Takže já si myslím, že prostě to byla jenom zkouška a když jim to nevyšlo, protože... tak prostě ty letadla stahli, protože oni se neozvali včas. Takže to stahli letadla. Tak dobře, děkujeme za názor. Díky. Naschledanou. No, já tady dám ten další otázku, teda co byla, že myslí Petr z Prahy, co říkáš na to, že ženy by měly začít nosit zbraně? V okamžiku, kdy ženy budou nuceny nosit zbraně, tak by chlapi měli začít nosit podvazkový pásy a úlohou chlapa ve společnosti, v rodině je zabezpečit pro ženu bezpečné prostředí, aby se cítila bezpečně, aby mohla rodit a vychovávat děti tomu chlapovi. To je základ rodiny, základ rodu, základ fungování zdravé společnosti. Je to naše úloha vytvořit takové podmínky, aby k takovýmhle věcem nedocházelo. Ono to stoprocentně nejde. Nicméně vyřešit tento problém tím, že řeknu, tak si holky noste podvazkový, teda noste páci cudnosti a noste pistole, to není řešení. Ale ono nic jiného asi nezbyde, Ivane. Protože ten chlap nemůže s tou ženou chodit pořád, ale u těch úlohou těch chlapů je, aby se sem tyhle ti lidi vůbec nedostali. Tak. A pak by ty žensky nemuseli nic tak nosit. Jo? A to je přesně ono. A ty chlapi dneska by měli za prvé umět střílet, což neumějí. Ano. Za druhé, ty si to sám říkal už několikrát, fyzická připravenost. Ano. A hlavně, ty si něco říkal, vysvětli to, že lidi, kteří nejsou trénovaní, cvičení, tak oni by ani nedokázali ublížit, protože se to příčí jejich přirozenosti. A na to byl dobrý výcvik vojenský, že jo? Ano. Jak to je z psychologického hlediska? Tak přece jenom chlap, pokud projde tím obdobím lovce, kdy musí ulovit něco, co běhá, tak si pomalu vytvoří podmínky k tomu, že je schopný v okamžiku, kdy je to nutné, i zabít. Ženskou přirozeností naopak je rodit, to zná přivádět ten život na svět a opatrovat ho za každou cenu. Ano. Takže chtít po ženě, aby zabila útočníka, který jde po ní, to je proti její biologické přirozenosti. Mm-hmm. Pro boha chlapi, tohle nejde. Ona se může bránit, ona se bude bránit. Ona se může, můžeme tu holku vycvičit, aby prostě, když je v nějakým, ale ona už je v šoku v tom okamžiku, kdy po ní jde prostě někdo takovýmhle způsobem. Jistě, ano. A to... My, chlapi, bychom neměli připustit, aby ti lidi... Aby k tomu to vůbec docházelo, k takovýmto situacím. Přesně tak. Další otázka, tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych ráda taky k tomu něco řekla, jestli mohu k tomu programu. Ano, povídejte. Dobře, takže chtěla jsem říct jednu věc. Pan Doležal, který tam chybí, tak vždycky se trošku obával toho, že straší, jako, že toho říká moc, že lidi se bojí. A ještě když vysílal na vysílači, tak mu to tam bylo hodně předkládáno. Takže dneska mám teda hustý kůži z tohohle programu jako blázen. Prosila bych trošičku uhladit, kdyby to šlo. Pak bych chtěla tomu vojákovi poděkovat za tu ochranu žen, kterou tam řekl, protože to je velmi hluboká pravda. Protože pokud se chlapi kvůli nám jakoby nepostaví do své síly, tak to máme prohraný. Protože první musí chránit svoje ženy a dcery, potom svoji vlast a potom teprve vymýšlet, že by ženská měla nosit pepřák. A pak jsem se ještě chtěla zeptat, jestli se mi to zdá, ten dron na Irák, že to bylo takový jako ten náš výstřel na našeho Ferdinanda. Úplně stejný signál. A jestli víte náhradní termín pana Doležela, kdy bude vysílat? Tak zaprvé já se jmenuji Vladimír Kapalavy.
Zuzana Lišková. Děkuji. Děkuji. Tak za prvé, než dám slovo panu Kratochvílovi, my říkáme pravdu taková, jaká je, tudíž nějaké hlazení, uhlazení toho pořadu, tak to se dá očekávat na mainstreamu, kde vám takové věci vůbec neřeknou. Takže nechtějte na nás, abychom tady mazali med kolem úst našim posluchačům, to my u nás neděláme. To za prvé. Za druhé, pan Doležal tady bude za 14 dní, jak máme normálně domluvený každý 14 dnů, tak tady bude, protože, a říkal jsem to už dneska dvakrát, že dneska musel odejít na k soudu na nastání a bylo to neočekávané, tak proto jsem rád, že přišel a přijal mě pozvání Ivan Kratochvíl. Takže takhle asi. Tak a Ivane, prosím. Tak a já budu teda pokračovat. Za třetí, paní Lišková, máte, jestli se někdy potkáme, tak máte ode mě pusinku na čelíčko, protože mi hovoříte přímo z duše, ze srdíčka. A za to děkuju. A co se týká toho dronu, váš pocit se velmi souzní s mým pocitem, protože mi to připadá, ano, připadá mi to jako vysílač v Livicích. Je to prostě něco takového a to, že Trump to stáhnul v té poslední vteřině, tak jako velký klobouk dolů. A ještě ono to k tomu, ještě k tomu předcházeli. Předcházeli k tomu útoky na dva tankery, které zdávali za vinu Iráncům a přitom samotní evakuovaní námořníci z japonského tankeru, když Japonsko je jediným státem amerického bloku, které kašle na sankce a bere z Iránu naftu a oni by ho tam chtěli potopit, ten tanker, tak ti tam sami dali k dispozici zbytky toho, co zasáhlo ty tankery, a byly to americké rakety. Takže rakety to byl vzduch země, jo? Takže byly odpalovány... Americké provenience, ale... Ano, ale byly pravděpodobně vypalovány z dronu nebo z něčeho takového. Ano, přesně tak. A oni tam tvrdili miny a torpéda. Je to blbost, to hořilo nahoře na palubě. Miny, torpéda, ty jdou pod čarou ponoru. Přesně tak. Takže ono to všechno má souvislosti k tomu, aby se připravoval ten útok na Irán. A ještě řeknu vám jednu věc. My už jsme o tom tady hovořili v předešlých pořadech. Američani měli v plánu za Baracka Obamy, který vedl 7 válek, měli za cíl zničit 7 států. 6 jich zničili. 7. státem je Irán. A teď ho chtějí naplnit. Takže asi tak. Prosím vás, jestli to můžete vypnout, ty hodiny jsou slyšet po celém rádiu. Pardon, to jsou starý děti. To jsme slyšeli. A ty vám závidíme. No, tak moc vám děkuji za vyjádření. Jsem ráda, že souzníme, protože proto na tom rádiu jsem taky. Jo. Takže budu poslouchat dál. Děkuji pěkně. Děkujem, naschledanou. Děkujem, hezký večer. Tak já tady dočtu tu otázku. Přeji vám oběma příjemný letní večer. Děkuji. Včera jsem se dozvěděl pro mě úplnou informaci. Údajně evropské banky, včetně České národní, podléhají vlivu anglické centrální banky. Nikdy jsem o tom neslyšel a pravdivější zdroj, než jste vy, neexistuje. Víte o tom něco? S úctou k vám oběma, Lubor Pešek z Brna. Tak já nevím, si o tom, ty víš, já o tom vím teda všechno. No tak povídej, jako já sice o tom taky vím, tak povídej ty, ty si host povídej, já potom řeknu, dobře, co vím. Naše banka podléhá Evropské centrální bance, Evropská centrální banka podléhá americké centrální bance, která není v amerických rukách, ale v rukách Rothschildu, je to Fed. To je velmi stručně řečeno jednou větou, ty to teď rozviň, protože věci rozvité jsou tvojí doménou. Česká národní banka je dceřinou s bankou anglické národní banky Bank of England. Proč myslíte, že tady cena nesmyslně za guvernéra České národní banky Patrika Singera docházelo k intervencím a k nesmyslnému nakupování euro,
čímž se v podstatě devalvovala česká měna. Protože to byl příkaz Bank of England. A Bank of England, jak správně Ivan řekl, tak je zcela ve vlastnictví rodiny Rothschildů. Tyto Rothschildové vlastní, jenom pro zajímavost, 98% veškerých financí světa. 98. A z ty 2%, tak ty vlastní dalších 13 rodin. Ale Rothschildové jsou vůdčí silou a v podstatě ovládají i Rockefellery v Americe. Takže ano, všechny banky Evropy podléhají v podstatě tomu Fedu, který diktuje ty. Ale zase na druhou stranu v takzvanému londýnském City, to je čtvrť těch bankéřů, tak tam každé pondělí zasedá Rothschildovská rada a určuje celosvětové ceny zlata. Tak aspoň tady vidíme, kdo vládne světu. Jsou to Rothschildové. Mm-hmm. Tak tady píše Luboš Ajmut, pokud se v neděli něco stane, nepůjde se náhodou odpovědnost hlavně ministra vnitra? Ivane? Odpovědnost má vláda. Vždycky má odpovědnost ministerský předseda. Na jednotlivé úseky má odpovědné ministry. Takže můžeme říct ano i ne, protože odpovědnost je tam v podstatě obojích. Je věc osobní odpovědnosti, je věc politické odpovědnosti. Za posledních 30 let je zvykem, že oni za nic nezodpovídají, že se to vždycky prostě nějak udělá. Tohle to jsou věci, které ty nedělní, které jsou řízeny ze zahraničí. Já nevěřím tomu, že když se to udělá podle toho schématu, jak oni chtějí a všechno to projde, že bude někdo potrestán. Nebude. Oni jenom umožní těm vládnoucím ze západu lidem, aby realizovali své choutky u nás. Tak další otázka. Zdravím oba pány. Prosím, co je G. Paprsek? Také o tom mluvil pan Doležal. Děkuji, Lidmila Spacová. Tak paní Lidmilo, musíte vyčet 14 dní, protože co je G. Paprsek, já nevím. Ivane, ty to víš? Ne. Já taky ne. Slyšel jsem ještě termín G-bot, to taky nevím, co to je. Tak to já jsem slyšel, že to existuje, ale nikdy ho nikdo nenašel ještě. Jo, no. Jako prostě jsou určitý termíny, kterými opravdu nic neříkají. Ale paprsek G, nevím. Nevím, opravdu nevím. Zeptejte se, prosím, za 14 dní ode dneška, tady bude pan Doležal, on vám to jistě vysvětlí, paní Lidmilo. Já se omlouvám, já o tom opravdu o těch věcech moc nevím. Tak to máme tady telefonát další. Dobrý večer. Dobrý den, dobrý večer. Tady Alena Staněk ze Spojených států. Já vím, zdravím. Jo. Dobrý den, já vás zdravím samozřejmě oba dva pánové a já jsem chtěla říct jenom takovou poznámku, jak jste se bavili o tom útoku na ten Irán a o Donaldu Trumpovi, tak vlastně on včera ve zprávách vyloženě řekl, že nechce už další napadání státu, že nechce žádné války, tak jak to dělají jeho předchůdci. Ano. A to jako, jo, že nevím, no, tak já doufám, že ničemu jako hroznému nedojde, no. Protože on to opravdu vyloženě nechce, no. To tam bylo, jako tady, jaké jsou názory lidí, nebo takhle, já nevím, já jsem s nikým zatím nemluvila, ale je tam třeba v televizi Fox, ve stanici Fox je třeba jeden reportér, který je takový hodně zvídavý a hodně se ptá a on právě tam měl hosty a ptal se vyloženě jako proč by měla Amerika napadat ten Irán a proč se to všechno děje, že mu to připadá nesmyslné a v podstatě ti hosti, co tam měl, tak říkali, že to tak je, no, že to prostě by to tak nemělo být, aby ta Amerika pořád napadala ty státy, no, tak se snad něco snad stane. Si, no, snad teda nic se nestane, tak. Takhle. Jinak no. Ivan tady krásně řekl. Vás zaplať pánbu za vaše slova, strašně vám děkuji. Ale ty si tady řekl, že až se mu kouří od boty, jak brzdí před tou válkou, no, Trump, tak nám to paní Alena potvrdila.
Díky moc. To jsem ráda, že jsem to mohla potvrdit. Tak jo, mějte se moc krásně, moc vás zdravím a těším se, doufám, na setkání potom na podzim. Na podzim bude, ano. Jo, mějte fajn, se moc hezky, vy taky, jo, nashledanou. Takže to byla dobrá zpráva, jestliže Donald Trump prohlásil v televizi, že nechce války, tak to by bylo opravdu dobrá zpráva. Tak vážený pane Vladimíre a pane Kratochvíle, na slovenské informační vojně moderátor pan Lubomír Huďo informoval o tom, že jejich prezidentka Čaputová se vyjádřila, že by Slovensko mohlo přijmout klidně několik stovek tisíc černochů z Afriky. Bůh ochraňuj Slovensko, Marie. Tak já o tom nevím, o tomhle tom, že by tohle prohlásila, protože já to zase nesleduju. Víš o tom něco ty? Ano, paní Čaputová dokonce byla včera na státní návštěvě tady u nás. Ano. Byla to potřeba, protože díky tomu, že se setkala s panem prezidentem Milošem Zemanem, tak ten ji učí základům prezidentování a vystupování člověka ve vrcholné funkci. Tak samozřejmě ona potřebuje i další lidi, kteří budou vysvětlovat, co má říkat a co ne, a že každé její slovo bude stokrát rozebíráno. Já jí doporučuji, aby se obrátila na pana Luboše Blahu, který má v této věci jasno a který snad, i když tomu moc nevěřím, trošku srovná ty její výkřiky, protože tohle to je neskutečný. Luboš Blaho je poslanec slovenského parlamentu. Ano. Jinak já jsem tohleto nezaregistroval, že by mohli přijmout klidně několik stovek tisíců migrantů, ale slyšel jsem a četl jsem vyjádření poradkyně paní prezidentky, to jméno na mě nechtějte, protože já jsem ho četl poprvně a nepamatuju si ho. Vím, že to byla taková brýlatá paní, která moc pohledná nebyla. A ta prohlásila, že Slovensko nikdy nebylo čistě bílé. Takže tím pádem neví, proč bychom, nebo proč bychom, řekla ona teda, proč by Slováci nemohli přijmout tyto africké migranty. Takže pan Lubo Huďo má informace určitě přesné, takže já věřím, že to ta slovenská prezidentka řekla. Ale Ivane, co říkáš vůbec na tu slovenskou paní prezidentku? Ta se objevila, to je Mrs. Nobody. Nikdo ji nezná. A to je zase vidět, jak prostě pracují média, až kdo má peníze, může všechno. To je vyloženě půl roku usilovné práce mediokracie. Dostala se všude a pak se ještě provedlo pár, řekněme, neřeknu přímo podvodů volebních, ale pár volebních nesrovnalostí, abych zůstal trošku korektní. Když se tu objeví 10 tisíc, tam objeví se 10 tisíc hlasů, o kterých nikdo neví, kde se vzali. No a máme tady paní prezidentku. No. Ano, ona měla neskutečně velký příliv peněz, protože byl zaplavený Slovensko. No a ženská, která byla naprosto neznáma, se stala prezidentkou. Ano. Takže když tehdy George Sereš prohlásil, že to on zařídil, aby byl Václav Havel prezidentem, to prohlásil veřejně, dokonce jsem to viděl záznamu v televizi, tak zřejmě tady zapracoval taky velice dobře. Ano, umí to. Umí to. Nesmíme podceňovat soupeře, umí to. A právě proto je tam ta nenávist k našemu panu prezidentovi, protože u nás mu to dvakrát nevyšlo. Ano. Přesně tak. Tak je další dotaz. Sláva rodu, zdravím pana Kapala a bratra ve zbraní pana Kratochvíla. Beru s tebou. Moja vlastní zkušenost je zrobit si zbroják a potom navštívat kurzy obrané střelby. Ano. Jasně, koštuje to celkem hafovaty, ale ano. Se statickým plýtváním munice na střelnici se to nedá srovnat. Hafo doporučuju. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Ano. Akorát mu doporučuju cvičit, řekněme, s jemnějším střelivem, s levnějším, protože aby si udržoval návyky a ty těžší si nechat potom do skutečné akce, protože na tu černou mu zase ty malý náboje nepomůžou. Jaký, Ivane, tady píše kurz obrané střelby, to je co?
To jsou kurzy, které se teda nedělají na reálné střelnici, dělají se v podstatě na paintballových nebo těch střelnicích. A je to. A smí se tam střílet ostrými? Ne. Tady jde o návyky. Aha. Tady jde o návyky. O vytvoření návyku, jak to rychle vytáhnout, natáhnout. Já. Jeden čas se tomu říkalo... Ne podvědomá střelba. No, v podstatě, jo, jako podvědomá střelba. Prostě jo, to už jsou zautomatizované návyky, že tak člověk reaguje, i když je pod šoku, nebo je třeba zraněný, nebo to, tak to jsou to už je tak zautomatizované, že ten člověk prostě tu obranu provádí naprosto tak, jak to má na to. Ale to se musí nadrilovat, vyloženě nadrilovat. Mm-hmm. Když už jsme u toho, zeptám se, Dneska máme naprosto... Intuitivní střelba, ano. Dneska máme naprosto perfektní softy, ty airsoftové zbraně, mm-hmm. které vypadají jak pravé. Ano. Ty paintbally, nevím, jaký ty jsou větší, ale tyhle ty airsoftové, v podstatě na tohleto intuitivní střelbu nebo intuitivní návyky nebylo by možné to se ptám, cvičit s těma replikama? Bylo. Akorát je problém v tom, že musíš mít brýle, protože oko to vystřelí. Mm. To je nebezpečný. Když se tím trefíš, tak opravdu to bolí. To je štípané z té koňar. Jo. Takže s tím je třeba počítat. Takže ze začátku bych... Ale jako jo, k tomu, aby člověk si s tím naučil... Ty návyky takové, protože to je úplně stejný. A to nepoznáš, že to není opravská pistol. Problém je pak v tom, je tam rozdíl ve váze trošku. No tak když ji nedržíš v ruce, tak to nepoznáš. No. Ale je třeba to odlišovat, kdy mám kterou. Ono tím, že je to podobný, tak bacha by nedošlo k záměně, protože to by mělo tragický... To už se taky stalo právě jednou, že tam byla z airsoftové střelnice a byla tam pravá zbraň. Policej to tam odložil a zastřelili jednoho. Tak podíváme se na další dotaz. Doplním váženého hosta. Teď čtete opatrně. Paní Čaputová prohlásila při inauguraci, že Slovensko nikdy nebylo pro bílé a oni jí tleskali. Tak tohleto prohlásila paní Čaputová při inauguraci, to já jsem neslyšel, ale četl jsem vyjádření té poradkyni, že Slovensko nikdy nebylo čistě bílé. No, takže holky se shodují, jdou se jedna z druhé. Zeptám se tě, Ivane, když byl prezidentem Kiska, tak se snažil házet vidle do V4, ale ono se mu to moc nedařilo. Myslíš si, že Čaputová bude horovat pro V4, anebo tam spíš bude ta, která tam bude dělat problémy? Čaputová bude čekat do prvního jednání V4, co jí pan Soros napíše do notiček, a to, co dostane napsáno, tak to bude potom prosazovat. Je to loutka. Je to loutka. Jasný. Ale co se týče a je to toho... typická loutka, dokonce jsem viděl krásný obrázek, protože ona přijela za naším panem prezidentem v šatech, které velmi připomínaly šaty Fiony z ty pohádky kreslený. Možná, že ty na pohádky nekoukáš, já teda už musím. Tak já si vzpomenu, jak se ten kreslený film strašně zasmál. Šrek? Šrek, jo. O Šrekovi, tak jak ta Fiona Šreková tam chodila v těch zelených šatech, takže bylo to krásně to, že opravdu ten její návrhář se trefil. Jo, a to jako má nějaký symbol, nebo? Nevím, ale tak Fiona byla ošklivá, tak. Aha. A ona se převlíká do červených, ne, nebo? Tam byla v zelených. V zelených? Aha. Já nevím, oni říkají, že je krásná. Já když jsem na to koukal, tak jsem si říkal, ta paní za rok a půl ve funkci bude koule. Protože ona je ten typ, který se spravuje. Jo? Takže to bude koule. Nebudeme holku pomlouvat. Krása je velmi individuální a v každém období je různá. Taky pojetí krásy se změní s hladinou alkoholu v krvi, takže nebudeme to rozebírat. Já použiju citát klasika. Ano. Krása pomíjí, blbost je věčná. Takže vezmeme další SMS-ku.
Děkuji paní z Ameriky za uhlazení husí kůže. Vidíte, že to nakonec vyšlo, píše paní Zuzana ze Slaného. Ano, ale to paní Zuzana ze Slaného, tohleto paní Alena slyšela dneska v amerických zprávách televizních a to bychom nemohli slyšet, protože u nás americké zprávy nemáme. Takže my jsme vycházeli z dostupných informací a opravdu jsme měli oba dva strach z toho, že je to na spadnutí, protože všichni, a teďka Ivane, mi dáš asi za pravdu, všichni vojenští analytici, nejen v České republice, ale i v Ruské federaci, ve Spojených státech, tak tvrdí, že není otázka, zdali bude nebo nebude třetí světová válka, ale kdy. Takže dáváš... Ano, zatím je to pořád... Ano, teď jsme odvrátili začátek, otázka, kdy bude další. Jestli to bude za týden nebo až na podzim. Ale každopádně pořád se u ty hodinky, které ukazují začátek jaderné války, hodně blízko tý 12. Hodně blízko. Mám tady dopis. Dobrý večer. Prosím otázku, zdali bychom v případné válce s Iránem jako členové NATO museli jít naši vojáci do války s Iránem, když jsme v NATO. No, podle reglementu NATO... Petr se ptal. Kdo? Petr. Milý Petře, podle reglementu NATO, podle té smlouvy, nejsme povinni. Ale vzhledem k tomu, jak je velký vlez do prdelismus naší vlády, tak bychom byli první, kdo by se hlásil, že tam půjde. Konec konců, když byla válka v zálivu, tak naše vláda nabídla naši ano. skvělou chemickou jednotku. Ale tak my máme jako skvělou chemickou jednotku. Jako tu to je pravda, jako v té době ano, jsme neměli konkurenci v té době. Já myslím, že ještě teď máme vynikající. A druhá věc, máme vynikající polní nemocnici. Protože vím, já jsem byl na tiskovce, když byl se vrátil z Afganistánu a tam Američani se nechávali ošetřovat ne ve svý. Ale u nás. Ale u nás, protože u nás byli špičkovější odborníci. Takže aspoň tady vidíme, když Češi něco opravdu chtějí umět, tak to umí. Tak ještě jedna otázka. Jsem tu ještě jednu a dovolím si oponovat. Na kurzech obrané střelby se válí ostrýma běžně. Trénuje se drill, závady, střelba v pohybu, spoza krytu, krycí střelba a tak dále. Všechno v pohybu. Zadýchaný střílí jinak než klidný. Pan Kratochvíl měl nejspíš na mysli svalovou paměť. Martin ze Slezska. Nehádám se. Takže tam se i na té kurze obrané střelby se střílí ostrýma, tady říkal pan Martin ze Slezska. Pokud pan Martin ze Slezska bude střílet ostrýma a před ním se bude někdo běhat, no to asi nemůžou. Tak ten někdo je sebevrah a pana Martina zavřu. Jo? Ne, to takže tam se jako střílí. Nebudeme se hádat o detailech, protože je nějaká ustalená terminologie, kterou já třeba neovládám, nebudu se hádat. Já jenom vím, můj zeťák je střelnice, speciální střelnice v Čelakovicích, kde jsou ty panáci, jak se zvedají různě. Ano. A tam nikdo není, to je automatický. A tam běháš mezi panákama a střílíš a ostrýma. To jo, tak tam jo. Tohle to asi měl na mysli. To jo. Jo, a je to speciální střelnice, která je v přírodě, v lesíku, ten stěn je obezděnej, byla to původní obora a všude jsou tam nápisy nevstupovat, střílí se. Takže jestli asi tohle to měl. Takže tohle to byla poslední otázka, kterou jsme tady měli. Máme ještě chvíli času, tak se zeptám na další věc, která by mě zajímala a vrátíme se zpět z té války, eventuálně se zpět do naší problematiky. Ivane, prosím tě, zajímal by mě tvůj názor na zvolení nebo nezvolení pana Semína. Určitě si to četl. Pan Semín byl navržen SPD do rady ČTK. Já ani nevím, že nějaká rada ČTK existuje. Teda vím, ale nevěděl jsem to, protože tam byl zvolen už před časem pan Žantovský, jo? Petr Žantovský. A
teď se tam uvolnili, skončil mandát, takže tam navrhovalo SPD. A načež vyrukovali sociální demokrati tak, že jestliže hlasy ANO bude pan Michal Semín z SPD, teda nominant SPD, on není členem, zvolen do rady ČTK, takže by to byl důvod ČSSD vystoupit z koalice. Ale vemu ten telefonát nejdřív. Tak, dobrý večer. No, můžete hovořit. Jo, tak já jsem si vypnout rádio. Ano, to byste měla, to byste měla. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Zdravím. Vážení pánové, už jsem se poučila od Pepe ze severu, že opravdu je třeba vám říkat vážení pánové, protože to si opravdu zasloužíte. A no, jako do smíchu mi není, víte. Ne, nám se líbilo to vážení pánové, víte. Ano, ano, a to jako to si opravdu zasloužíte, protože vy, co hlásáte tuhle tu pravdu, i když je teda strašně krutá, je mi z toho špatně, ale tuším, že opravdu jako něco takového se může odehrát. Strašně se bojím toho, co bude v neděli na ty demonstrace, aby se to nezvrhlo v nějaký ten Majdán a tak. A opravdu se toho strašně bojím. A abych tak jenom tak, jo, že mám taky otázku, tak bych se chtěla zeptat pana Kratochvíla, když se Einsteina ptali, jak bude vypadat třetí světová válka, tak on prý odpověděl, že neví, ale že ví, jak bude vypadat čtvrtá světová, že zase to bude v okladkách. Ano, on říkal kijem a kladivem. Ano, kamenem. Kijem a kamenem, tak. Ano, ano, no. No, ale jinak chci říct, že teda je to dneska dosušený, ale chci poradit všem posluchačům, přepínejte se na ty záložní streamy. Jo, protože jo, když asi dlouho je to na jednom, tak zase je to rušený. A když ano, přesně tak. Nejenom, na další, tak už zase jako, jo. Ale nejenom, chce to resetovat vždycky počítač před vysíláním a neposlouchat na jednom, ale naladit si další ty streamy, protože na tom, co se nejvíc poslouchá, tak ten je nejvíc, na něj jsou nejvíc útoky. Ano, ano. No, ale já už jsem na to přišla i sama, že prostě já už si rovnou zapínám třeba druhý stream, ale ono i tak to vedne, protože asi už na to přišli všichni posluchači a už to taky používají a asi jak je nějak ten, no to je jedno, ale to jsem se, promiňte, zamotala do blbostí, jo. Ale děkuji vám za opravdu to, že mluvíte pravdu. Protože tohle lidi by měli slyšet všichni. Děkujeme. To má rozum. Děkuju, já vám děkuju. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. My nemáme v úmyslu na Svobodném rádiu říkat nějaké uhlazené věty. My tady říkáme pravdu a pravda kolikrát bolí. Za pravdu se umíralo a těžce umíralo. Podívejme a bude umírat. A bude umírat, přesně tak. Takže, Ivane, abychom to... K tomu Semínovi. Zaprvé nejde vůbec o Semína. Jde o to vytvořit takový tlak na Babiše, aby praštil s tím a v podstatě dohnala se tady ta vládní krize do nějakého toho konce, který oni si přejí. To je v podstatě od začátku, je to jenom prostě další ťuchanec, jak do něho píchnout. Všemi možnými způsoby. Nicméně, co se týká pana Semína, pan Semín je člověk, kterýho si velmi vážím. Je to člověk, který je výrazně čistější než já. Častější se mi je? Ne, myslím jako vnitřně, jo, opravdu. Člověk, který dokáže v těch situacích dodržovat svoje slovo, který dá, a přitom ještě živit 10členovou rodinu, nebo kolik tam má těch dětí. To je prostě opravdu klobouk dolů před tím člověkem. Já jsem lampasák, já dokážu se prosadit někdy i silou. Tohle to je člověk, který
prostě svítí, září, neprosazuje se. A je to prostě něco jiného. Jo? A je to hlavně člověk, který, když vidí špatnost, tak řekne, že je to špatně. A to je ta zásadní chyba, proč ho tam nemůžou chtít. Protože v okamžiku, kdy on řekne, že ČTK zprávy, které jsou pro někoho, řekněme, nepřijatelné, tak prostě dál nepouští. A že je to špatně, tak máme tady aféru a to oni se nemůžou dovolit. Takže to je druhý, si myslím, důvod, proč ho tam nechtějí. Ale on není ten zásadní důvod. Ten hlavní důvod je Babiš. Ano, hlavní důvod je Babiš, přesně tak. Já jenom pro vás, vážení přátelé, že mám v úmyslu pana Semina oslovit, pozvat ho k nám do vysílání a popovídat si o něm a s ním hlavně o té problematice, protože nejhorší na tom je, Ivane, já jsem četl některé jeho články, předpokládám, že ty taky, oni ho totiž napadali, že je antisemita. No. Já jsem nic antisemického nečet. Ne, to je o některých lidech, kteří jsou nepohodlní, se potom vymýšlí různé pohádky a jenom už jsem příliš mnoho svých lidí musel držet, kteří prostě byli napadáni, protože stojí na naší straně a zničili jim i rodinu a prostě nemáme to jednoduché, jsme pod tlakem lidí, kteří v podstatě si ani nezaslouží být nazýváni lidmi, takže... To podle zprávy BIS jsou českoslovenští vojáci v záloze bezpečnostním rizikem státu. Ano. Ale přitom vy nemáte žádné zbraně, vy se říkali, zkrátce si říkal přeci, a to zopakuj, když nemáte zbraně, tak je jak... budeme brát od nepřítele, ale my to umíme a v tom je naše nebezpečí. Mm-hmm. Jo? Ano. A pak zbraní je i lopata, to víš, to jsem psal v tom stýzním brožurce. Ano, vím. A lopat se tady válí spousta. Klacku taky. Klacku taky. Takže jo, vážení přátelé, máme 22. hodinu. Ivane, ještě jednou děkuju, že jsi přijal tak narychlo pozvání, bylo to pěkný. Dneska to bylo strašně nutné a šlo mi to ze srdce a byl jsem strašně rád, že jsme se takhle potkali. Já taky, protože dneska jsme se dozvěděli o tom nebezpečí vzniku, ano. A moc mě uklidnila paní Alena ze Spojených států s její informací. Že se ta ručička malinko vrátila zpátky. Přesně tak. Takže ještě jednou díky. A já se zase někdy ozvu. Budu rád. A vážení přátelé, s vámi se loučíme a přeju vám taky ze studia Beta, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. A my s Ivanem vám přejeme dobrou noc. Příjemnou, krásnou, dobrou noc. Tak a my tady dáme písničku, léto má být krásné, je krásné. A já potom předám vysílání dalšímu studiu. Dobrou noc.